Podle usnesení 14. sjezdu Komunistické strany Československa o urychlení motorizace železniční dopravy zvýšil závod ČKD Lokomotivka Sokolovo své úsilí ve výrobě nových typů lokomotiv řady T478. Nedávno tu odevzdali tisící lokomotivů pro Československé státní dráhy. Je to společný úspěch výrobního závodu ČKD Praha i pracovníků v dopravě, kteří svými poznatky z provozu pomáhají zvyšovat kvalitu nově vyráběných lokomotiv.